Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bohužel nebude žádné fun video, nebude na tom nic zábavného, bude to bohužel smutný. Budeme řešit téma, který se bohužel moc neřeší u nás. A to je prostě to, co se děje doma. Nějaké to, YouTube nemá rád to slovo, domácí dždž. Jo? Možná znáte streamera, jak se jmenuje, Žumpa ze Sudet, mám pocit. Tento člověk je, jak bych to řekl, asi real life streamer, který streamuje svůj reálný život a dělá nějaký brikule venku. Myslím si, že je z Ústí a prostě dělá brikule venku, streamuje u toho a tak dále a tak dále. No. A co tento pán Žumpa udělal? Nebo proč se o něm vůbec bavíme? No, já to asi pustím, já to nebudu zdržovat. Bohužel bude tady menší cenzura, protože pan Žumpa se snaží samozřejmě zbavit těchto videí a těchto stories, protože nevypadá zrovna nejlíp. Snažil se zbavit Vláďova videa a já vím, že... A samotný to první video, který tady to všechno startovalo, vlastně nějak zmizelo. Takže si myslím, že to snaží zamést pod koberec a stáhnout tyhle ty videa. Takže my si na to budeme dávat pozor, trošičku to zacenzurujeme, ale jdeme na to. Já mám svědomí čistý, já jsem... Sami jste to viděli, tak. Tak, tak já to řeknu. Ale já to co? Řeknu, že jsi mě zmlátil, ty k***te! Když jsi byl ožralý jak hovno! Řekl jsi mi, že tě budu poslouchat, jak pes budu ležet pod stolem. Čau, to jsi mi řekl a teď jsi to řekl znovu. Teď jsi to řekl znovu, mě to ublížilo, mě to přihodilo PTSD do prdele, mě fakt na hovno. Ani jsi mi námluvil. Tady to máš. Tohle se nedá zvládnout, tohle se nedá vydržet. To se nedá vydržet. To je blázen, holka. Ty jsi totálně v píči. Já jsem tě v životě... Drž píči. Já jsem tě v životě neublížila. Au! Já tě v životě neublížila. Au! Drž píči. Co? Ty jsi měla v garáži a pil. Nech mě. Ty mě nebudeš mluvit. Nech toho. Neubližuj mi. Ty mě nebudeš mluvit. Já na tebe. Řekni, že na mě nebudeš mluvit, když jsem, na jsem tebe. O já tebe. Já na tebe nic už. Nemluvíš. Ne. Ne. Přestaň být agresivní. Drž a nemluvíš do mě, co já dělám. Já ti nic neřekla nikdy špatného. Nikdy jsem ti... Tak to nebylo. Já jsem byl v pohodě, mám good vibes a teď... Já jdu pryč z garáže, že jsi mlaukou. Bylo to tak? Nebylo to tak. A jak to bylo, ty p***ne? Hej, ty jsi tu tam. Začala hrát. Já začala hrát. Jo, ty. Já začala hrát. Jo, ty. Já jsem začala hrát, určitě. To se pět zeptat všech, kdo začala hrát. Paní Loukou, která drží, která je m***a, která mluví haldy tady. Jo, takže to je která má držet p***a pod dekou. Jo, takže teď jsem m***ka. Jo, seš m***ka. Tak to je hezky. Ty se nám sněje, bude. Jo, ale vy se nesmějete celou... Takže paní Lokoriová... Ty máš zvlažet a držet m***ku. Hej, ty seš fakt hroznej, víš to. Ty máš zvlažet a držet m***ku. Někteří lidi si myslí, že to je fake. Samozřejmě. Jo, je to fake. Kámo, tady tohle je vlastně všechno nafejkovaný, teda jo, určitě, určitě. Proto se snaží stáhnout všechny ty videa, proto se snaží smazat nějakou tu stopu. A snaží se
tady smazat i ty reakční videa. Protože je to fake. Tohle video mám asi sama pro sebe. Protože jsem prostě ve 4 ráno. Pustí na nádraží. A nevím, kam mám jít. A co mám dělat. Protože mi jeden určitý člověk moc ublížil. A bohužel i fyzicky. A za chvíli půjdou vidět ty modřiny. A já prostě nemůžu přijít domů. Ne s modřinama na obličeji. A fakt se to cítím. A Sošna Loko má hraniční poruchu osobnosti. Jo. Tím pádem hodně lidí říkalo, že tohle je nějaký výmysl, ale myslím si, že z těch videí je poznat, že fakt tam se děje něco špatného. Prostě alkohol, nátlak, streamování, nátlak toho, že tě lidi otravujou. No, každopádně jsem si vzala neskutečný počet prášku, byla mi fakt zlá, pak prostě byl hrot, kdy mi Fíďa ublížil a protože jsem se bála, tak jsem si to prostě natočila pro sebe a taky jakoby i pro Fíďu, aby si uvědomil, co se jakoby stalo a vlastně tak, no, takže určitě to video jsem neměla jakoby za úmyslem nějak šířit nebo tak. Ty videa dostal jenom jeden určitý člověk a to byl pan R. Takže to, kam to pak od něj šlo, to už je na vás asi. Každopádně jo. To se přesně stalo. Takže není to jiný příběh, je to příběh z mojí strany, jak jsem to viděla já. Chci ještě říct, že když mi bylo fakt zlé, potom se mi Fíďa ublížil, byl tam přitom i Rouža, i domorodec, nebo jak se nazval. Bohužel, když jsem byla zavřená v koupelně a brečela jsem tam, oni tam se všichni položili židli, že potřebuju chcát a smáli se mi třeba 20 minut, dokud neodešli, když jsem brečela za dveřma. Takže to mě jakoby dost ublížilo. Jakoby i od nich. Bohužel často v těch případech se lidi k sobě vrací, i když jsou pod nějakým fyzickým a psychickým nátlakem, tak to mluvají tím, že je to jejich chyba, že třeba jsou nějak nemocní, že oni jsou vlastně ty špatní, ty, který vlastně udělali nějakou chybu. Řekl bych těm lidem i tady slečně, že to není její vina a pokud má možnost odejít z toho prostředí, tak bych to udělal i hned. Požádal bych jak buď to rodinu nebo kamarády prostě, aby jí s tím pomohli. Protože evidentně tohle to není dobrý prostředí pro ní, ještě k tomu, když má nějakou nemoc. Ale co mi přijde velice smutný je, že většinou ty jeho fanoušci pana Žumpy říkají o té slečně, že je jaksi šílená, nebo že prostě není v pořádku a tím pádem to omlouvá jeho chování. To, že máš nějakou poruchu, znamená tím pádem, že seš jako, že nemáš nějaký názor, nebo to, co všechno, co řekneš, není pravda. Což samozřejmě tak vůbec není. Docela mě šokuje, že i přesto, že to hodně lidí vidělo, tak pořád pan Žumpa má nějaký ty skalní fanoušky, který věří opravdu tomu, že to je fake, že tohle je celý nafejkovaný, nebo že to je teda úplně jinak. Což podle mě z těch videí je dobře, možná jsem zaujatý kvůli tomu, že už jsem tohle párkrát viděl ve svém životě, kdy mám pár kamarádek a kamarádů, který byli ve stejné situaci.
byli v nějakém toxickém vztahu, který nedopadl úplně zrovna dobře a taky měli přesně tady ty problémy, že zažili nějaký nátlak, ať už fyzický, tak i psychický a nemohli se z toho dostat a pořád se k tomu člověku vraceli, pořád ho omlouvali nějak a ještě do toho přidáme nátlak těch fanoušků a tak dále lidí okolo a myslím si, že to je velice špatná situace. Ať už pro ní, tak i pro něj. Já samozřejmě jako neomlouvám jeho chování, to vůbec, ale chápu, že pokud ten člověk, řekněme, to neměl hlavy úplně v pořádku, tím pádem myslím pana Žumpu, a ještě teďka streamuje, tak hodně často se lidem stává, že mix toho, že ho lidi poznávají a tak dále, z něj může udělat, no prostě mu, jak se říká lidově, jebne z toho, jo. A může to vyvolávat takovýhle špatný věci. Což ho samozřejmě neomlouvá. Pořád si myslím, že tohle je hrozná situace. Zvlášť pokud tam ta slečna pořád je v té situaci a pokračuje se stýkat s těmi lidmi okolo, protože, co jsem pochopil, pan Žumpa tam bydlí ještě s nějakými lidmi, který nechápu, jestli tohle je jako jim přijde normální, nebo tak. A zvlášť ještě jeho fanoušci z ní dělají jakože je úplně šílená a tak dále, tak dále. Taky mi přijde vtipný, že tady pan Žumpa se snaží stáhnout tenhle z ty videa. Proto byla na jeho obličeji cenzura a celkově všechny ty videa byly zacenzurovaný, protože prostě se snaží tohle to stáhnout z internetu, nějak to zamíst pod koberec. Ale myslím si, že už na to je moc pozdě. Ale jak už jsem řekl, řekněte mi svůj názor, jak to vidíte vy, tuhle situaci. A já se s váma chci rozloučit. Děkuji za pozornost. Bohužel tohle to nebylo nějaký hi-hi-ha-ha video. Tohle to bylo spíš velice smutný pohled na realitu v Čechách. Jak tohle to lidi přehlížejí, jak tohle to lidi omlouvají a jak se tohle to většinou neřeší vůbec.